Podle počasí to na zimní radovánky nevypadá, ale navštívíte-li v tomto čase zámek ve Velkých Heralticích, nemůžete zůstat na pochybách. Adventní čas je za dveřmi. Školské zařízení pořádá každým rokem adventní výstavu, na které se prezentují žáci jednotlivých učebních oborů se svými výrobky. Hned na začátku prohlídky se ocitnete v sladkém království cukrářů. Můžete si vybrat mezi sněhovými pusinkami, medovníky, větrníky, najdete tu košíčky či dortíky všeho druhu, koláčky a další cukrářské dobroty. Kromě cukrářských výrobků si můžete odnést i další, většinou regionální výrobky spřátelených organizací. Osobní práce je tady to vánoční ozdoby. Tady jsem si ozdobila trochu stromeček. Jo? Velice mě to baví a dělám to ráda. Je to můj relax, by se dalo říct. Malé kotě, co svý botě, touží všemu rozumě. Spočítá si svoje nohy. 1, 2, 3, 4, 5. Malé kotě, které chvátá, pozná samo začátek. Neříkám, že má 4 a ta táta, že je vlastně ocásek. Neříkejte hloupé kotě, umí jenom do 5. Copak byste ještě chtěli po mrňavém kotěti? Žáci praktické školy dvouleté zásobují výstavu spoustou vánočních ozdob a ozdůbek, dekorací, přáníček a taštiček, prostě všech těch maličkostí, které nám o Vánocích udělají radost a budou se určitě hodit. Máme koláče, perničky, hvězdici. Teď máme, že tam byl sněžem, kvitečky. A to jsme ještě neskončili. Jo, hvězdice, koláčno. Hodně toho máme, už za tu chvíli. Protože tady vždycky mají všecko pěkné a dobré. A ještě jdeme na frgále. Největší výstavní plochu zabírají výrobky oboru zahradník. Jejich adventní věnce a další ozdoby a dekorace jsou úchvatné. Pokud fandíte spíše živým květinám, můžete si domů odnést bramboříky, vánoční hvězdy nebo kytičky v řesu. Těšení se na Vánoce zůstává v mysli dětí bez rozdílu, v jaké době právě žijeme, jedním z nejsilnějších zážitků. A děti si zámeckou adventní výstavu užívají pokaždé plnými doušky. Vždyť si tady už můžou nakoupit dárečky pro své blízké a vánoční dekorace společně s budoucími zahradníky dokonce i vyrobit. A protože adventní čas je nejen o nakupování dárků, ale také o pohodě a přátelském setkávání, dnešní návštěvu zakončíme v útulné zámecké kavárničce. Můžete si dát kávu nebo punč a pokud máte rádi třeba bramborové placičky,
tak přijďte určitě. Ty adventní chutnají totiž nejlépe.